Jsem na Fígnerce a musím našemu starostovi trošku povynadat. Čumte na to, jo, lidi. Je sobota. Čumte na ten bordel tady. Na ten hrníček nekoukejte. Koukejte ten bordel tady. Jo. Koukněte se na zem. Jo. Vidíte se. Jo. Moment, kde to bylo. Vidíte se tamhle na tu dlažbu. Jo. Čumte tady na tu dlažbu. Jo. Tady to jakž tak jde. No, podívejte na ten bordel. Jo. Takže tady pak je nástupiště do směr OC Nisa a Globus, jo, do Globusu. Podívejte se na to nástupiště, lidi, jo. Podívejte se, jak to je rozmrdaný, jo. Takže naše město nemá ani peníze na údržbu chodníků, jo. Tady má prostě celý den běhat jeden pracovník technických služeb, který to tady má zametat. Jo, a má to tady být hezký, čistý a uklizený. A ne takhle pofusaný a zahumusený. Jo, už dávno měl nějaký údržbář technických služeb sem naběhnout a vyměnit všechno tu zničenou zámkovku. A mělo to být pořád hezký a čistý a krásný. Jo. Takže takhle to vypadá, z tohohle pohledu to vypadá, že prostě máme na magistrátu nějaký hegešáky, který ani nevidějí to, jak to vypadá. Jo. Takže já bych jako starosta bych okamžitě bych zaměstnal minimálně jednoho chlapa, který by prostě vyměňoval zámkovku, kde by byla vadná, tak to by prostě vyměnil, a jednoho zametáka, který by tady běhal prostě celý den, nebo dva, že jo, který by tady celý den běhali a zametali a uklízeli. Nehledě na to, že ty chodníky přijdou všechny umejt vapkou, jo, což by se taky asi mělo dít. A z tohohle pohledu vypadá to tady jako festival. Jo. Prostě nevím, přijde mi, že město neumí, nebo že vedení města vůbec neumí udržovat město jako hezký a čistý. Takže já nevím, lidi, co vám k tomu mám říct. Jo. Prostě nechat něco vybudovat novýho a pak to nechat takhle schátrat. Sakra. Já nevím.